tak ten předpoklad je, že vlastně ten pár nizozemský starý, který se nakazil v Argentíně, tak se nakazil právě, když fotili ptáky na skládce, kde byli různí hlodavci, předpokládám, že krysy. Jaké to má příznaky, tahle nemoc? Jak se to projevuje? Tak ty příznaky jsou horečka, únava, bolesti svalů, nevolnost, zvracení, bolesti břicha, dušnost, kašel, rychlé selhávání plic, to znamená, že se zadýcháváte, pak už nemůžete dýchat. Ta úmrtnost je tedy kolem těch 35 až 45%. Opravuji. To je hodně vysoké číslo každopádně. Tak je to poměrně nebezpečná nemoc, která vlastně je po ebole, která je nejzákeřnější společně s Marburkem, tak je vlastně víceméně třetí nejnebezpečnější nemoc.